vítám tady umělce pana Krištofa Rybáka. Já bych si vás dovolil jenom ještě jednou přivítat zde naší výstavní síni. Představuje se tady člověk, kterého osobně já znám od těch jeho začátků a jeho tvorba je mi velmi sympatická. Je to Krištof Rybák. Krištof Rybák je absolventem sochařského ateliéru u profesora Hendricha na Pražské akademii výtvarných umění. Pro konstituování programového tvůrčího zaměření mu dosud nejvíce podmětů k bezprostřední kreativitě poskytl svět zvířat v poloze ryzí hry s formou. Jeho práce jsou oproštěné od podsouvaných podobenství či chtěných filozofujících podtextů. Krištof Rybák experimentuje s kombinacemi materiálů a baví se. Skládá segmenty těl jako bizarní stavebnice loutek nebo se inspiruje například infantilitou dětských medvídků. Torzo, v němž můžeme vidět smutek utržené hlavičky hračky, se v tajemném stříbrném lesku a s uhrančivýma skleněnýma očima mění v předmět evokující groteskní podobenství s posvátnými starožitnými hlavami Buddhy. Autor vytváří figury psích miláčků zaškrcováním plastových pytlů a přesto dosahuje okamžitého vnímání předmětné podstaty věci. Radost z groteskních posunů formy od reálné podoby při spodobování zvířecích postaviček je více než evidentní. Práce jsou bytostnými sochařskými díly ve vnímání formy v prostoru. Jsou často narušené náhlou brutální destrukcí a přesto se nejeví jako hrůzy plně rozdrásané, jsou nabité dynamikou pohybu a mluví sumární řeči o podstatě svých předobrazů. Navíc přinášejí nutkání k smíchu. Dnes tak vzácné zboží ve světě moderních uměleckých výbojů. Se stejným smyslem jako k miláčkům můžeme přistupovat k nadsázce v jeho sérii loveckých trofejí. Krištof Rybák má při své tvorbě taktéž možnost intenzivního kontaktu s prací svého otce, sklářského výtvarníka Jaromíra Rybáka. Také Krištof z části podlehl magii fascinujícího materiálu, jakým sklo bezesporu je. Využil jeho efekty pro figury miláčků, ale soustředil se i na vytváření nefigurálních plastik, jakýchsi polštářů s uklidňujícím a hypnotizujícím vlněním harmonických křivek, hrajících jemnými přechody průsvitů. Setkání s plastikami Krištofa Rybáka je pro mě i myslím pro řadu návštěvníků a diváků velice příjemnou chvilkou uvolnění. Já věřím, že takové příjemné chvilky zažijete dnes v pohodě tohoto interiéru s přihlížením k divočině v exteriéru i v dnešním odpoledni. Děkuji vám a přeji vám hezký zážitek.